Ahoj, hledám praktiky tradiční čínské medicíny. Praktiky. Přátelé, vy pomáháte lidem a já chci vás podpořit. Můžete hodně zvednout svoji efektivitu. Můžete přijmout 2x tolik lidí denně. A hlavně vynechat rutinu. Efektivita o tom, aby jsme mohli delegovat nějaké úkoly, které nás moc nebaví, ale které jsou nutnosti, delegovat na toho, kdo to rád udělá. A za vás to udělá AI a speciální profesionální prostředí. Taková virtuální ordinace s asistencí, kde se všechno poběží na automat. Postará se systém o kalendář, o naplnění klientů, postará se o kartotéku karty, o rychlý záznam diagnostiky, o výstup pro klienta, o doporučení klientovi různých preparátů, bylinek, směsí, dietetiky a tak dále a tak dále. Jsou dvě věci, které v podstatě jsou často příčinou i vyhoření. Jednak to, že práce je někdy nad hlavou a ta rutina prostě žere čas a zabíje. Tak dneska tu rutinu prostě delegujte. Existuje na to prostředí, které vám hodně pomůže. A druhá věc, přesnost diagnózy. Prostě tak, abyste měli vždycky jistotu. A ten stejný systém zajistí vám dokonalý dohled, pozornou analýzu veškerých dat pacienta. Všechno bude zhodnoceno, nic neunikne a systém vám dá doporučení. Třetí výhodou, kterou můžete převzít, to je takový přirozený marketing. Obzvlášť se to hodí tomu, kdo začíná, kdo teprve musí vybudovat klientelu. Marketing, který není agresivní, nemusíte nikomu volat, nemusíte psát, zkrátka nepotřebujete ani lokty, abyste se někam prosadili a něco o sobě řekli nebo ukázali. Zase umělá inteligence o všechno se postará a bude to marketing, který vám přitáhne klienty, bude budovat trvalý vztah s vašimi klienty, bude pracovat na vaší důvěře a postupně promění klienty v takové příznivci zdravého životního stylu, který s vámi budou kročit celý život. Kde to všechno najdete? Podívejte se na kurz Akcelerátor moderní praxi TČM. Je to něco, co vám raketově pomůže růst, co udělá z vás praktiky TČM 21. století. A já vás rád provedu tímto kurzem a předám vám své mnohaleté zkušenosti a dovednosti. Určitě nenechte se ujít dnešní příležitost a podívejte se na stránky Akcelerátor moderní praxi TČM. Ať se vám daří a těším se na viděnou.